Dobrý den, pojďte dále. Tak já si vás dovolím přivítat v nově zrekonstruovaném bytě v domově pro seniory v ulici Antonína Dvořáka. Je to jedna z dalších bytových jednotek, kde to prostředí můžete vnímat, že už je krásné, je uspůsobené vlastně ergonomicky, je uspůsobené potřebám osob, které jsou svým způsobem handicapované, jsou tam různé imobilní záležitosti a tak dále. V tomto domově tak máme 35 bytových jednotek. V letošním roce tak se zadařilo zrekonstruovat 4, je to tento styl. A ještě před náma zbývajících 11 jednotek. Za mě moc velké poděkování zřizovateli, to znamená jak politickému vedení, tak i tomu úřednímu aparátu, protože odbor investic konkrétně tak nám neskutečně pomáhá, často je tahouném a je nám i oporou. Určitě díky patří našemu personálu, technickému úseku i vedoucí domova paní Zaspalové, protože často tu energii na ten impuls rozpohybování taky musí dát z podstaty ona. A je to prostě krásně promakaná práce ve prospěch našich uživatelů. A zakončil bych myšlenkou, naším motem, že podáme ruku všem, kteří nás potřebují. Tak nám držte palce, ať to vypadá lépe a lépe a že se tady krásně. Hezký den, děkuji.